Cioè in. E tu more in io. Fatto surato. Sana se rozlí. To ani... To se nikdy neviděla. Já to nevím, já to nechci vidět. Tak to ne, tyjo. A tu hrutěku. Já mám dlouho ze skákat. Tomáši, oni přebalí ho, neboj se. Programátor nebo něco takového. Počítačové systémy. Přesně vám to neřeknu, ale to bylo. Ale tak... Jo, tak ti říká, že má zase doma Uber. Já to Já to byl nějakýma slzama, ale...